Takže čeng čo, lidi, vítám se dnešního videa a dneska se předátíme tím novým streetwayem na NC174. Tak pojďme na to. Tak můžete vidět, že číslo vozu je 4116, jo? Tak a pojďme na to. Tak. Jo? Tak. Jdeme na to. Tak a jdem na to. Tak jo, lidička, jak jsem dneska na teda dobře, jo, tak, a můžeme jít na to. Tak jo, jak jsem dneska na teda dobře, jo, tak. Tak jo, lidi, dáme střih. Tak jo, lidičky, už se nám zavírají dveře, jo, a jedem. Kulturní dům Mlejn. Příští zastávka Mládí. Tak jo, lidičky, tak co, jak se vám líbily zvuky? Myslím si, že tyhle ty zvuky dost připomínají Karosu, lidi. Co vám? Mně se teda moc líbí, jo? A ještě než vyjedem si tyhle zastávky, tak vás chtěl poprosit o to, abyste dali like a odběr na ten kanál, jo? Dejte like, máte na to 3, 2, 1. Teď už odjíždí, takže už na to nemáte. Tak jo, lidičky, dejte. Dejte like a odběr a vyjíždíme. Jo, dáme tři. Tak to ještě. Tak to ještě. Doufám, že se vám toto video líbí, protože tento vůz je úplně nový, dodán jsem v květnu 2024 do Řepských garáží a je natáčeno první den provozu, což je 10.6.2024, jo, tak, a pořadí 15, jo, tak. A jak moc pohodlné sedačky, tyto červené, jo, tak. A teďka bychom se ohodnotili z autobus, jo. Mládí. Příští zastávka Nová kolonie. Tak, takže lidičky, myslím si, že zvuk autobusu úplně dobrý, jako 10 z 10, protože, možná 11 z 10, protože to připomíná Karosu, jak jste mohli slyšet. Jo, ale moc dobrý, sedačky taky dobrý, sedačky bych dal 9 z 10, jo, pípání dveří jiné než obvykle. Určitě bych dal 8 bodů z 10, sedačky taky dobrý, jo, a jedem. Příští zastávka je na Znamení. A se to zhlášení taky dobrá, jo, a teď si myslím, že teď budeme asi natáčet jezemku, že lidi jako jediný, co mi tady chybí, jo, tak vy také někde tady třeba nějaká USB zastavka. To je jediný, co mi tady chybí, ale jinak jako dobrý, jako jinak jako, ale dobrý jako. Tak, nestěžuji si, úplně nejlepší autobusy. Až na to, že jsou nekvalitní a že jsou z Turecka. Neboli Autocar Kent C 18,12 metrů. Nová kolonie. Příští zastávka Nárožní. Ještě střední okno, který je taky dobrý, jo, tak, tady se dívám vlastně za motorem, jak můžete vidět, jo, tak, tak si dáme zase zvuky, jo, lidi, jdu na to, jo,
Tak, a udělat si do jednotek. Příští zastávka je na znamení. Okej. Tak si couvá, děkujeme. Jo, a vyjíždíme. Přistupuje můj kamarád, jo, takže si dáme pozdrav, takže já ho pozdravím, jo, čau, ale nebudu ho natáčet, protože samozřejmě nechce, že jo, samozřejmě pokud kamarád nechce natočit, tak ho samozřejmě budu respektovat, že jo, a budu natáčet jenom z okna, jo, a můžeme vyrazit. Děti, právě přichází. No. Můžeš pozdravit. Nic. A proč je? Já jsem možná zasedl v panze. Jo? Čau. Zasedl na to, protože jenom takhle sohna. Zimu. Něco říct do kamery? OK. Tvůj názor na autobus? Vypadá, že je spokojený. Asi 10 z 10. Jo? No. Ale jako dobrý, jako vypadá celkem dobrý. Jo? Zase. Příští zastávka Šafránkova. Příští zastávka je na znamení. Ten autobus, jako, že bych tady jako klidně rád i zůstal, ale já už prostě musím vystoupit.
Tak ahoj. A jak máš ty další dny? Moto. Příští zastávka nemocnice. Tak jo, tady se mohli vidět. Jo, tady se právě mohli vidět. To je právě v autobuse. Jo, na sánou, máte moc hezký autobus. Na sánou. Tak jo, děčky. Tak jo, lidi, děkuji za zvonček. Ahoj. Lidi, děkuji za zvonček. Dá, nezapomeňte dát like. Tak lidi, děkuji za zvonček. Dá, nezapomeňte dát like. Odběr značek a u dalšího videa. Čus. Čekajte já. To tady udělám fotku. Já mám tady obrázek na miniaturu. Já tady ještě setkání s kvítrají urálně. Tak. Tak lidi, děkuji za zvonček. Dá, nezapomeňte dát like. Odběr značek a u dalšího videa. Čus.